Vážení a milí posluchači, krásné a příjemné dnes výjimečně úterní odpoledne nebo úterní podvečer. Vítám vás při poslechu dalšího dílu pořadu studia Berlín svobodného rádia Geopolitan. No a hned se vrhneme na přehled dnešních zpráv. Fiala se bojí tlaku veřejnosti. Fialova vláda rozjíždí mediální kampaň, snaží se zajistit si důvěru veřejnosti. Záhadná úmrtí v Evropě. Evropa zažívá momentálně vlnu nadměrné úmrtnosti. Další železná lady ve Velké Británii. Ve Spojeném království chce Liz Truss povolit frakování. Evropě chybí zemní plyn a nachází se v energetické krizi. Mezi tím, Rusko prodává zemní plyn Číňanům za poloviční cenu. Maďarsko se ruských dodávek surovin nevzdá. Maďarsko je proti zastropování cen ruského plynu v Evropské unii. Blackout v Německu, tak ten je téměř nevyhnutelný. Zátěžový test totiž prokázal výpadky elektrického proudu. Inflace, nedostatek energie a mínusový růst. To jsou ekonomické prognózy pro Německo, které jsou ještě horší, než se vůbec předpokládalo. No a až v Německu zhasnou světla, tak vláda radí občanům v Německu, aby přijali opatření právě proti výpadku elektrického proudu. No a v České republice se může zhroutit export do Německa. Proč? Protože Německu hrozí deindustrializace, která probíhá nebo jede na plné obrátky. A fanatická ekosocialistka Ulrike Hermanová odhaluje plány zelených. Motto: nezůstane tady kámeň na kameni. Tak a jdeme hned na první zprávu. Fiala se bojí tlaku veřejnosti. Fialova vláda rozjíždí mediální kampaň, snaží se zajistit si důvěru veřejnosti. Dopady demonstrace ze soboty 3. října na Václavském náměstí namířené proti Fialovo vládě na sebe nenechali dlouho čekat. Organizátoři protestů Česká republika na prvním místě Jiří Havel a Ladislav Vrábel požadují demisi Fialovy vlády a dočasné dosazení vlády odborníků. K tomu chtějí využít ústavního práva na odpor. Nyní začínají sbírat podpisy od lidí. Pokud se jim podaří dostat více podpisů, než dostala pětikoalice hlasů ve volbách, hodlají jít za prezidentem republiky. To se zjevně ale nelíbí Fialově vládě. Ta také na svoji podporu začíná novou mediální kampaň. No, jaká bude iniciativa Česká republika na prvním místě dále pokračovat? Organizátoři požadují zřízení dočasné vlády odborníků a vypsání nových voleb. Se píší, koho chtějí mít za odborníky. Poté bude následovat požadavek na vládu, aby tito lidé byli ve vládě na místo vlády Petra Fialy. Požadavek v tištěné podobě budou distribuovat mezi občany, aby ho podepsali. No a kolik je třeba podpisu? Je potřeba o jeden podpis více, než kolik obdržela pětikoalice ve volbách, protože tím uskupení dostane od občanů silnější mandát, než má pětikoalice. Následně hodlají jít za prezidentem republiky s argumentací, že díky vyššímu počtu hlasů, než jaký má Fialova vláda, mají legitimitu k tomu, aby mohli vládu odborníků dosadit.
Pokud vláda nepodá demisi do 25. září, tak na celorepublikové demonstraci 28. září vyhlásí iniciativa Česká republika na prvním místě, občanské právo na odpor podle ústavy České republiky a vyhlásí nátlakové akce s tím, že už nyní jednají s odbory, s podnikateli, se zemědělci, se starosty, s dopravci a dalšími organizacemi na vyhlášení stávky. No a Fialova vláda jde do protiútoku, rozjíždí vlastní kampaň. Jak uklidnit lidi? Na to má podle informací Seznam zprávy CZ Fialova vláda připravenou novou taktiku. Úkolem speciální komunikační kampaně je uklidnit obyvatele České republiky vystrašené energetickou krizí, neustálou hrozbou katastrofy v Záporožské jaderné elektrárně nebo také přílivem válečných uprchlíků. Tuto kampaň připravilo přímo Ministerstvo vnitra České republiky. Pozor, o neziskovkách se ale nesmí mluvit. Podle dalších zveřejněných informací se má veřejně stále připomínat, že vláda je na všechny problémy připravena. Výraz neziskovky se podle materiálu, které údajně Seznam.cz obdržel, raději nemá zmiňovat. Důvodem je i zvýšená ilegální imigrace, kdy německá vláda veřejně přislíbila německé občanství v podstatě každému, kdo do Německa přijde jako uprchlík, čímž rozpohybovala další uprchlickou vlnu. A turecký prezident Erdogan této situaci opět využil. Vláda se bojí, aby se lidé nezačali obracet proti Ukrajině. Vláda má obavy z toho, že se pod tíhou momentální energetické krize nezačali lidé obracet proti Ukrajině. A samozřejmě se bojí náklonosti veřejnosti k občanské opozici, kterou označují za dezinformátory a extrémisty. Experti z oboru versus analytici, cenzoři a udavači. Tak by se daly popsat zmíněné dva tábory. Iniciativa Česká republika na prvním místě do popředí staví experty z oboru energetiky, ekonomiky nebo práva. Ministerstvo vnitra Fialovy vlády si do boje proti nespokojeným občanům vytvořilo krizový informační tým, který má být složen z analytiků, specialistů na komunikaci, no a samozřejmě jak jinak odborníků na dezinformace. No a další protestní akce se uskuteční tedy 28. září. Iniciativa Česká republika na prvním místě svolává na 28. září celorepublikovou demonstraci. V Praze mají být představeni odborníci, kteří by měli být dosazeni do vlády. Iniciativa taktéž požaduje výměnu obsazení Rady České televize a Českého rozhlasu. Záhadná úmrtí v Evropě. Evropa momentálně zažívá vlnu nadměrné úmrtnosti. Evropa v současnosti hlásí neobvykle vysokou úmrtnost. Odborníci tento fenomén nazývají nadměrná úmrtnost. Přímým důvodem této vlny smrti ale nemůže být korona. Pátrání po stopách této vlny smrti se rozjelo ve Španělsku, Velké Británii a Německu. A já jen upozorňuji, a to velice důrazně, že tyto informace, které nyní zazní, tak jsem čerpal z německého mainstreamového deníku Welt. Ne z alternativy, ne z žádných, řekněme, pochybných zdrojů, ale z klasického německého mainstreamu. V průměru o 11% od dubna úmrtnost v Evropě neobvykle prudce vzrostla. Na této vlně úmrtí je znepokojivé, že úmrtí nemohou přímo souviset s pandemií. Vlnu vysoké úmrtnosti hlásí Španělsko, Portugalsko, Velká Británie a také Německo. Právě jak jsem zmiňoval, ve svém článku uvádí německý deník Die Welt. Dramatický počet nad úmrtí potom hlásí zejména Španělsko. Zvláště drastický je počet úmrtí ve Španělsku, kde se tamní experti vydali hledat vysvětlení tohoto fenoménu. V
červenci 2022 Španělsko registrovalo téměř o 10 tisíc úmrtí více než ve stejném měsíci předchozího roku. V Německu jsou registrována nad úmrtí, ale ne v takovém počtu jako ve Španělsku. Podle oficiálních španělských statistik zemřelo na COVID-19 v uvozovkách pouze 1872 lidí. Další pětina úmrtí je způsobena extrémními teplotami letošního léta, jak uvádí zdravotní ústav Carlos III, který se specializuje na sledování tepelných škod. No, první výsledky šetření nad úměrné úmrtnosti budou zveřejněny tedy v Německu až za půl roku. Španělská vláda se mezitím netají tím, že doposud postrádá vědecky podložené vysvětlení takto vysokého počtu úmrtí. Ve Španělsku je nařízeno podrobné vyšetřování. První výsledky se očekávají zhruba za 6 měsíců, tedy za půl roku. Podobně i tak v Německu, ale tam se to má protáhnout až na roky. K tomu se dostaneme. No a umírají zejména staří a chronicky nemocní lidé. Salvador Peiro, vedoucí výzkumu na Fundación de Investigación Sanitaria y Biomédica de la Comunidad Valenciana, to bylo těžký vyslovit, ale dali jsme to, pro média sdělil, že za nadměrnou úmrtnost není zodpovědný ani covid a ani vlny veder. Pro Peiroa jsou čísla nepochopitelná především proto, že mezi zesnulými je mnoho starých a chronicky nemocných lidí. Tedy ohrožená skupina, která v posledních dvou letech pandemie patřila mezi rizikové pacienty a dříve tvořila největší podíl obětí. Pro očkovanost podle něj ale jako důvod nad úmrtnosti nemůže být důvodem, jak ukazuje srovnání s jinými zeměmi. Ve Velké Británii, kde každý týden umírá až o 1000 lidí více, než byl průměr v předchozích letech, jsou zdravotní experti v příčinách masových úmrtí mnohem dále. Britští odborníci jsou považováni za globální lídry ve sběru a analýze zdravotních dat. Ve Velké Británii nesou za vysokou úmrtnost vinu pandemická opatření. Zpráva zveřejněná začátkem srpna britským úřadem pro národní statistiku OSN s názvem Přímé a nepřímé zdravotní účinky COVID-19 v Anglii vyvolala celosvětovou senzaci. Statistici se podívali na zdravotní péči během pandemie. Lockdowny a strach z nakažení covidem vedl k drastickému poklesu zjištění dalších nemocí u pacientů. V porovnání s čísly před pandemií tak ve Velké Británii zůstalo nezjištěno až 141 tisíc srdečních onemocnění, 60 tisíc případů cukrovky a 26 tisíc případů mrtvic. Statistici ve stejném období registrují výrazný nárůst alkoholismu a duševních chorob. Poprvé od začátku pandemie čísla ukazují, že lockdowny a omezení si vyžádaly významné oběti. Koronavirová politika způsobila tuto nadúmrtnost. No a za nadměrnou úmrtností stojí pozdní diagnostika pacientů. V Anglii modelové výpočty předpovídají do roku 2027 nárůst úmrtnosti na rakovinu o 5 až o 17%. Důvodem je opožděná diagnostika během lockdownu. Lékaři z madridských klinik uvádějí, že musí každý den ošetřit 50 až 70 pacientů. Více než 700 tisíc pacientů je přitom na čekacích listinách na chirurgické zákroky, což je nejvyšší počet ve španělské historii. To sebou nese pro pacienty značná rizika. Španělská společnost pro lékařskou onkologii odhaduje, že jeden z pěti případů rakoviny zůstal během nejsilnějších vln pandemie neodhalen. V Anglii historik Lord Jonathan Sumption nedávno shrnul situaci v The Times.
pravda o lockdownech se postupně přiznává. Byla to katastrofa. A já jen připomenu, že... No, já se k tomu dostanu. Německo bude studovat fenomén nadměrné úmrtnosti roky. I když je v Německu též dokumentován fenomén nadměrné úmrtnosti, nikdo se nechce zatím k žádné z teorií příčin přihlásit. Důsledky očkování jsou v Německu absolutně vylučovány, stejně jako dopady pandemických opatření. Na rozdíl od Velké Británie, kde to podle statistických dat vyplynulo naprosto jasně. Jediné, k čemu se přiklání, že za tato úmrtí mohou možná odložené lékařské úkony. Podle Evropské organizace pro rakovinu v důsledku pandemie koronaviru evropští lékaři neprovedli přibližně 100 milionů screeningových vyšetření na rakovinu, což vede k tomu, že zhoubné onemocnění je odhalováno až v pozdějších stádiích a celkově se snižuje míra přežití, jak sdělila v lednu 2021 televize RTL a informaci přinesl i portál novinky.cz a uvedla to i Evropská komise ve své analýze k dopadům pandemie. Další železná lady ve Velké Británii. Ve Spojeném království chce Liz Truss povolit frakování. Liz Truss chce povolit frakování ve Spojeném království. Zatímco německá spolková vláda stále chce odstavit jaderné elektrárny a ponechat je pouze v takzvané rezervě, nová britská premiérka přijme první den v úřadu konkrétní opatření, aby zachránila zemi. Chce povolit frakování. Nová Margaret Thatcherová, tedy Liz Trussová, chce energetickým společnostem umožnit do 6 měsíců začít s frakováním plynu. Namísto závislosti na globálních trzích a potenciálně nepřátelských hráčích se snažíme zajistit, aby se Spojené království stalo do roku 2040 čistým vývozcem energie, uvedla premiérka. Frakování plynu původně nebylo přijato. Toryové zakázali frakování za Borise Johnsona poté, co ekologičtí aktivisté po léta přiživovali paniku ohledně způsobu výroby plynu šetrného ke klimatu. Propagandistický film Gasland proslul manipulativními obrázky hořících kohoutků v oblasti, kde se metan přirozeně vyskytuje už 100 let. Pod severoněmeckou nížinou leží obrovské ložisko zemního plynu. Severoněmeckou nížinou leží obrovské ložisko zemního plynu, které by stačilo k zásobování Německa zemním plynem na desítky let. Zprávy z německých výzkumných ústavů ukazují, že frakování je údajně v zásadě neškodné. No, Evropě zemní plyn chybí a nachází se v energetické krizi, to je každému zřejmé. Ale Rusko prodává zemní plyn Číňanům za poloviční cenu. A co s ním dělají Číňané? Tak to je naprosto něco šokujícího. Dostaneme se k tomu. Evropa slábne. Asie vychází z krize silnější. Země jako Čínská lidová republika těží z levného plynu a dalších surovin z Ruska. Obrovské impérium na východě využívá nízké ceny k zásobování surovinami pro budoucnost. Rusko prodává zemní plyn do Čínské lidové republiky za poloviční cenu. Jak uvádí německá zpravodajská televize NTV s odkazem na Bloomberg, Ruská federace prodává zemní plyn do Čínské lidové republiky za poloviční cenu. Obrovské impérium na východě využívá nízké ceny k zásobování surovinami pro budoucnost. To dává Číně velkou konkurenční výhodu oproti evropským zemím, které trpí nedostatkem surovin a mají sankcionovat, a tedy sankcionují Rusko, i když to odporuje jejich vlastním ekonomickým zájmům.
No ale ruský plyn si stále cestu na trh nachází. Energetický analytik Credit Suisse Saul Kavonic řekl pro Bloomberg, že ruský zemní plyn si stále nachází cestu na trh. To se provádí jednoduchou restrukturalizací obchodních toků účastníků trhu, kteří se sankcí neúčastní a nemají námitky proti přijímání ruských surovin, je totiž dost. No a pozor, Čína nejenže se zásobuje, nebo nejenže tedy ten plyn ruský uskladňuje, ona ho prodává i do Evropy. Čína nakupuje skapalnělý plyn z Ruska za extrémně nízké ceny. Číňané mohou LNG přeprodávat z jiných zdrojů do Evropy, a to s obrovským ziskem. Exportní zařízení na LNG Sachalin 2 na ruském Dálném východě prodalo několik zásilek do Číny, podle obchodníků, kteří jsou do tohoto obchodu zapojeni, jejichž dodání je naplánováno na prosinec ve výběrovém řízení uzavřeném začátkem tohoto týdne za téměř polovinu současné spotové ceny. Vzhledem k tomu, že světové ceny plynu letos prudce vzrostly, ruský projekt může stále generovat zisky z těchto prodejů do Číny hluboko pod tržními cenami. Obchod je tedy výhodný pro obě země. Rusko může dál prodávat palivo se ziskem. Čína zablokuje levný plyn a přeprodává dodávky od dražších exportérů společnostem v Evropě a Asii. Japonsko a Jižní Korea, které jsou tradičně hlavními odběrateli sachalinského, tedy ruského LNG, neobdržely okamžité dodávky ze zařízení od doby, kdy Rusko v únoru provedlo na Ukrajině vojenskou operaci. No a ruský vývoz LNG plynu do Číny je nejvyšší od roku 2020. Čínský dovoz LNG z Ruska vzrostl v srpnu na nejvyšší úroveň za nejméně 2 roky, podle údajů o sledování lodi podle agentury Bloomberg. Sledování lodí. Dodávky z USA mezitím klesly, protože čínští dovozci odklánějí náklad do Evropy s vysokým ziskem. V reakci na západní sankce byl 30. června dekretem prezidenta Vladimíra Putina projekt Sachalin 2 převeden na ruského operátora. Stejně jako starý operátor je tento nový operátor většinově vlastněný společností Gazprom PJSC. Britská energetická skupina Shell však v rámci změny provozovatele přišla o svůj 27,5% podíl v tomto projektu. Maďarsko se ruských dodávek surovin nevzdá. Maďarsko je proti zastropování cen ruského plynu v EU. Maďarská vláda nebude souhlasit s cenovým stropem zemního plynu, o kterém se na evropské úrovni diskutuje. Maďarsko se jasně vyslovilo proti cenovému stropu ruského plynu. Zastropování cen ruského plynu je proti evropským a maďarským zájmům, uvedl v pátek ve videu na Facebooku před zvláštním zasedáním ministrů energetiky EU o raketově rostoucích cenách energií maďarský ministr zahraničí Peter Csiárto. Cenový strop by totiž vedl k okamžitému zastavení ruských dodávek energie. Maďarsko je závislé zejména na ruských dodávkách ropy a plynu. Rusko nedávno zastavilo tok plynu do většiny evropských zemí s odkazem na západní sankce po zahájení vojenské operace na Ukrajině. Ruská společnost Gazprom začala v srpnu rozšiřovat své dodávky do Maďarska. Maďarsko již v minulosti sankce proti Rusku kritizovalo. Maďarsko tedy jako jedna z mála zemí v Evropské unii v minulosti sankce proti Rusku ostře kritizovalo. Nejsou vhodné pro skutečné oslabení vlády v Moskvě, ale hrozbou evropské ekonomice.
No a cenový strop pro ruský plyn zničí evropskou ekonomiku. Aby se snížily ruské příjmy, navrhuje Evropská komise nakupovat ruský plyn pouze v případě, že nepřekročí určitou cenu. Diplomatické zdroje však uvedly, že obavy má mnoho zemí. Ruský prezident Vladimír Putin pohrozil zastavením dodávek plynu do Evropské unie v případě omezení cen plynu. Celkově ruský plyn podle údajů Evropské unie stále tvoří 9% dovozu plynu do Evropské unie, zatímco na začátku konfliktu na Ukrajině to bylo 40%. Orbánova vláda tedy nechala zastropit ceny, inflaci tím zabrzdila. Maďarský premiér Viktor Orbán varuje před důsledky embarga Evropské unie proti ruskému plynu. Podle něj by takové embargo zničilo evropskou ekonomiku, která již zvyšuje v inflaci v důsledku vyšších cen energie. To řekl Orbán ve státním rádiu. Bez zastropování cen zavedených maďarskou vládou na potraviny, pohonné hmoty a energie by se v květnu zvýšená míra inflace, která je nyní na 10,7%, rychle zvedla na 15 nebo 16%. Pokud se ministři dokážou dohodnout na společném postupu, hodlá Evropská komise předložit konkrétní legislativní návrhy. S tím by pak museli souhlasit země Evropské unie. Pokud se země nedohodnou, mohla by vzniknout evropská mozaika opatření. To vidíme zatím nyní. Německá spolková vláda již oznámila, že sama zavede strop příjmu pro energetické společnosti, pokud to na úrovni Evropské unie nepůjde dostatečně rychle. Tím Německo riskuje absolutní zastavení dodávek ruského plynu. Nejedná se jen o Nord Stream, jedná se i o plynovod Jamal. No a z Německa přichází i další závažná zpráva. Blackout se zdá v Německu býti téměř nevyhnutelným. Zátěžový test, který nechala provést německá spolková vláda, totiž výpadky elektrického proudu, tedy blackouty, prokázal. Zátěžový test provozovatelů sítí jasně ukázal, že 3 zbývající jaderné elektrárny jsou potřebné k ochraně energetické sítě před výpadky proudu. Německý ministr hospodářství Habeck přesto zůstává ohledně odstávky tvrdohlavý. Zbytečně se tak zvyšuje riziko rozsáhlých výpadků proudu v zimě. Spolková vláda riskuje energetickou bezpečnost v Německu s očima do košán. Přestože zátěžový test provozovatelů sítí ukázal, že 3 zbývající jaderné elektrárny mohou přispět k zabezpečení dodávek a jejich dostupnost je dalším stavebním kamenem pro řízení kritických situací, ministr hospodářství Robert Habeck se rozhodl tyto 3 elektrárny odstavit. 2 ze 3 elektráren, tedy Izár 2 a Neckar-Westheim 2, by podle Habecka měly zůstat v nouzové záloze až do dubna příštího roku. V případě výpadku proudu by měly pokračovat ve výrobě elektřiny a zajistit stabilitu sítě. Nejmodernější ze 3 elektráren, a to ta v Dolnosaském Emslandu, má být naopak 31. prosince odpojena. Tímto Habeck jasně odmítl prodloužení životnosti a zapečetil postupné vyřazení jaderné elektrárny. Naposledy nechal veřejnost i koaličního partnera FDP v nevědomosti o prodloužení termínu a opakovaně zdůrazňoval, že chce nejprve počkat na výsledky zátěžového testu. Když ty nedopadly podle očekávání ministra hospodářství, rozhodl se i přes napjatou situaci na trhu s elektřinou jaderné elektrárny odstavit.
Samotná elektrárna Izár 2 by podle provozovatele mohla zajistit výrobu elektřiny o velikosti 4 terawatt hodin a garantovaný výkon až 1400 MW pro trh s elektřinou se stávajícími palivovými články. Ostrá kritika Habeckových plánů od předních ekonomů. Habeck byl za své činy kritizován ze všech stran. V žádném ze scénářů vypočítaných provozovateli sítí v zátěžovém testu není plánováno úplné odstavení všech tří elektráren. To znamená, že stabilita sítě je v tomto případě nejistá. Vzhledem k raketově rostoucím cenám elektřiny volí ministr hospodářství také nejdražší moment, jaký si lze pro konečné vyřazení jaderné energie představit. Tak to vidí ekonomka Veronika Grimová, kterou spolková vláda jmenovala ekonomkou teprve v dubnu. Cituji to, že by se jaderné elektrárny měly držet pouze v záloze, je vzhledem ke kritické situaci na trhu s elektřinou naprosto nepochopitelné. Veškerá dostupná kapacita musí být také mobilizována s ohledem na cenovou hladinu, řekla Grimová pro Wirtschaftswoche. Šéf institutu IFO Clemens Fürst byl pro Zeit Online ještě jasnější. Vypínání těchto jaderných elektráren uprostřed obrovské energetické krize mi připadá naprosto šílené a extrémně postrádající evropskou solidaritu. To tvrdí mnichovský ekonom. Navíc jsou zde obrovské náklady, které vznikají, i když jsou obě jaderné elektrárny provozovány pouze v nouzovém režimu. Vzhledem k tomu, že elektrárny musí být nadále kontrolovány z hlediska bezpečnosti, musí být nadále k dispozici personál a palivové články a elektrárna musí být nepřetržitě udržována v pohotovostním režimu a v režimu dodatečného chlazení. Ekonomka energetiky Claudia Kempfertová pro Rheinische Post řekla, je to složité a drahé, úsilí a příjem jsou neúměrné. Expertka na atomovou energii Anna Veronika Wendlandová proto počítá z náklady minimálně 250 tisíc eur na den a elektrárnu, to znamená na všechny tři elektrárny 750 tisíc eur denně. Samotné následné chlazení by vyžadovalo přibližně 240 MWh energie, což při současných cenách elektřiny až 1000 eur za MWh představuje 240 000 eur nákladů na elektřinu, tedy pro ty jaderné elektrárny, které už tu elektřinu produkovat nesmějí, řekla Wendlandová pro Bild. K tomu by se přidaly náklady na personál a bezpečnost. Kritizuje také, že je to neúměrné úsilí. No a provozovatelé jaderných elektráren kritizují plány nouzových rezerv. Provozovatelé jaderných elektráren zároveň dali najevo, že ministrem hospodářství plánovaná regulace havarijních rezervy není v současné podobě prakticky ani technicky proveditelná. Energetická společnost E.ON a její dceřiná společnost Preussen Elektra v dopise ministerstvu hospodářství upozornili, že jaderné elektrárny nejsou z technických důvodů vhodné pro záložní provoz elektráren. Odeslání dvou ze tří běžících systémů do studené rezervy na přelomu roku za účelem jejich případného nastartování je technicky neproveditelné a tudíž nevhodné pro zajištění zásobovacího příspěvku systému. To píše šéf Preussen Elektra Guido Knot. Poukázal také na to, že v nouzovém provozu už není možné pružné zvyšování nebo škrcení výkonu. To platí o to více, když je reaktor již odstaven, protože pak není možné krátkodobě znovu nastartovat aktivní zóny reaktoru. Navíc takové postupy nemají žádnou empirickou hodnotu, varoval šéf Preussen Elektra.
testování spouštěcího postupu, který nebyl nikdy předtím praktikován, by se nemělo shodovat s kritickým stavem napájecího zdroje. Sdružení Chemtechnik Deutschland učinilo podobné prohlášení mediální skupině Bayern. Současné plány ministra hospodářství jsou pokusem jít do vody bez namočení, jak uvedl mluvčí asociace. Jaderné elektrárny by nebyly vhodné jako nouzová záloha. Nemůžete rychle přehodit vypínač, vysvětlil. Pokud by bylo nutné, potřebovaly jaderné elektrárny spoustu času, než mohla být provozní licence znovu vydána. Postup musí projít různými spolkovými úřady a nakonec musí být také rozhodnut v Bundestagu, tedy v parlamentu. Samotný technický proces restartu může trvat celé dny. Operátoři by navíc měli problémy i s dodávkami nových palivových článků. Asociace už v červenci varovala, že zbývající jaderné elektrárny pojedou na vysoké zatížení. Nyní bude nádrž brzy prázdná a pouze doplněním čerstvých palivových článků lze poskytnout výraznou pomoc v krizové situaci, u níž se očekává delší trvání. Kvůli dlouhé měsíce zdržovací taktice ministra hospodářství však čas na včasné objednání palivových článků promeškal. No a Habeck zbytečně riskuje stabilitu sítě v Německu. Rozhodnutí o prodloužení lhůty mělo padnout už dávno. Energetická krize, která se rýsuje už měsíce, by si vynutila nejen déle ponechat 3 zbývající jaderné elektrárny připojené k síti, původně upozorňuji, že jich bylo 6, ale také reaktivovat 3 elektrárny, které byly odstaveny na konci loňského roku. Pak by bylo dost času na objednání nových palivových článků. Odstávka na konci roku je pravděpodobně motivována čistě stranicko-politickými zájmy. V roce 2011 po havárii reaktoru ve Fukušimě se CDU, tedy Merkelova strana, pod vedením bývalé kancléřky Merkelové rozhodla předčasně ukončit jadernou energetiku, čímž připravila zelené o jejich nejdůležitější politické téma. Zelení, kteří jsou nyní ve vládě, nechtějí být stranou, která bude rozhodovat o obchodu, odchodu z výstupu, prodloužením funkčních období. Kromě toho je protijaderné hnutí ve straně zelených stále vlivné, i když jeho odmítání jaderné energie již nezapadá do jejich cílů klimatické politiky. Díky svému rozhodnutí proti prodloužení termínu hraje Habeck extrémně vysoký poker. Na dotaz ministra hospodářství uvedl, že výsledky zátěžového testu lze číst i pospátku. Doufá, že to nebude tak špatné jako ve scénářích zátěžového testu a spoléhá na to, že Francie dokáže do zimy vyřešit problémy svých vlastních jaderných elektráren a tím uvolní ceny elektřiny a stabilitu evropské sítě. Jen připomínám, že Francie má polovinu ze svých zhruba 60 jaderných elektráren mimo provoz. Kvůli technickým problémům není v současné době řada francouzských jaderných elektráren připojena k síti, což situaci na evropském trhu s elektřinou dále zhoršuje. Francie proto trpí nedostatkem elektřiny a je závislá mimo jiné na dodávkách právě z Německa. V zimě to může být zase naopak. Německo, které bez nouzového stavu vypnulo své poslední jaderné elektrárny, bude pravděpodobně muset znovu nakupovat jadernou energii od Francie, aby si zajistilo bezpečnost dodávek a stabilitu své energetické sítě. No a tento příspěvek byl možná částečnou odpovědí na to, kdo nese hlavní vinu na cenách, dnešních cenách energie. Inflace, nedostatek energie a takzvaný mínusový růst. Ano, slyšíte dobře, mínusový růst. Ekonomické prognózy pro Německo jsou ještě horší, než se předpokládalo. Podle předních ekonomických institutů jsou vyhlídky německé ekonomiky na nadcházející rok velice temné.
ten, kdo tento termín vymyslel, musel být zřejmě z jiného světa. Mínusový růst. Tam, kde jiní mluví o kontrakci nebo recesi, tak ti, co hovoří o mínusovém růstu, zřejmě chtějí naznačit, že ekonomika sice klesá, ale přitom stále roste. Alespoň tak to vidí IFO Institut klíčová, alespoň tak vidí IFO Institut klíčová data pro ekonomický vývoj Německa pro rok 2023. Podle Mnichovského institutu vzroste inflace přes 9%, hrubý domácí produkt poklesne o 0,3 a elektřina a plyn zůstanou nejen nedostatkové, ale také opět značně dražší. Na druhou stranu to neodpovídá navýšení mezd. Odkud také? Německá ekonomika je už léta průmyslově prořídnutá, chybí kvalifikovaní pracovníci, kteří by udrželi výrobu v chodu. Nedostatek je na každém rohu a přeplněné školy už dlouho jen školí probuzené klimatické aktivisty a zelené ministry. Výsledek? Pokles kupní síly tak drastický, jaký Německo v poválečném období nezažilo. Výzkumníci IFO odhadují, že to bude v příštím roce kolem 3%. To je nejvyšší míra od začátku dnešních národních účtů v roce 1970, říká vedoucí tohoto prognostického oddělení. V důsledku toho se nakupuje méně a pokud nic neprodáte, nejste lidově řečeno insolventní, ale jen už nic nevyděláváte, takže ani nemůžete platit vyšší mzdy, jak nedávno prohlásil v médiích německý ministr průmyslu Robert Habeck. A tak se kruh stále točí. Začne to hned na začátku nového roku. Dodavatelé energií pak opět zdraží. Míra inflace pak může v prvním čtvrtletí vzrůst až na 11%. Reálná hodnota příjmu klesne na úroveň roku 2008. 15 let zvyšování mezd v Německu je pryč. Požírá ho inflace. Vývoj, který začal začátkem tohoto roku. V roce 2022 bylo dosaženo úrovně roku 2014. No a ve srovnání s hodnotami v budoucnosti se však zdá, že to bylo stále hodně. A pozor, na rozdíl od korony, žádné jiné instituce nemohou pomoci s lepšími daty. Podobné propady hlásí také dva další instituty. Kielský institut pro světovou ekonomiku, IFV, a Leibniz Institute for Economic Research v Halle, IVH. Kupní síla soukromých domácností pravděpodobně v nadcházejícím roce klesne o 4,1%, víc než kdy předtím ve znovu sjednoceném Německu. To předpovídá viceprezident IFV Stefan Kotz. Všechny prognózy dohromady vedou k oslabení eura a nyní dobře poslouchejte, o 15% během let 2022 a 2023. A zase pozor. Postiženo je téměř všechno zboží, nejen malý výběr, kterému by se dalo nějakým způsobem vyhnout. Ceny potravin jen letos v létě vzrostly zhruba o 15% a energie o 36%. Malá útěcha, kolísání cen elektřiny a plynu je někdy dramatické. To však nic nemění na strukturálních problémech německé ekonomiky, které vznikly nedostatkem kvalifikovaných pracovníků a kolapsem vzdělávacího systému a lze je řešit až za roky či dokonce desetiletí, pokud vůbec. Až v Německu zhasnou světla, vláda radí občanům, aby přijali opatření proti výpadkům proudu. Německá vláda vyzývá občany, aby se připravili na výpadek proudu, protože výpadek proudu velkého rozsahu, tedy blackout, také způsobí kolaps dodavatelských řetězců. Proto jsou mediálně lidem podávány podrobné návrhy a doporučení, jak by se měly zásobit potravinami a dalšími důležitými věcmi, alespoň na 10 dní. Občané Německa jsou stále častěji skrze média vyzýváni, aby si udělali zásoby pro případ rozsáhlého a dlouhodobého výpadku proudu.
To znamená, pokud velké části Německa ztratí proud a zhasnou světla, občané by měli být připraveni. Skutečnost, že tato varování přicházejí častěji, naznačuje, že výpadek proudu je pravděpodobnější než kdy jindy. Vláda také vyzývá občany, aby si udělali zásoby, aby byli připraveni na výpadek, jak například píše Čip DE. Ale vysílala to převčírem i RTL například a vůbec všechny televizní kanály. Jaký smysl mají taková doporučení? Samozřejmě má smysl být pro každý případ připraven, ale pokud by došlo k rozsáhlým výpadkům elektřiny, katastrofa by byla nevyhnutelná. Co se stane, když vypadne internet a telefonní síť? Celá infrastruktura by se zhroutila. Výpadky elektřiny by narušily i chladící řetězce a miliony tun potravin by se zkazily. Nemocnice se mohou udržet nad vodou s nouzovým generátorem jen krátkou dobu. Museli by se zavřít obchody a nefungovalo by pouliční osvětlení. Zhroutil by se i přívod vody. Následovalo by rabování, nemocní by se neléčili, bezpečnostní systém by selhal. Bylo by velmi mnoho úmrtí. Nejdůležitějším požadavkem proto je, že německá vláda musí konečně udělat vše proto, aby k blackoutu nikdy nedošlo. No a i v České republice se může zhroutit export do Německa, protože Německu hrozí deindustrializace. Německý obchodní model, založený na levném ruském plynu, se hroutí. Nejvíc ohrožena je existence malých podniků. A Česká republika bude zasažena stejně, jelikož je export do Německa na tamním průmyslu závislý. Exportovat už zřejmě nebudeme komu. Německý průmysl, který je do značné míry závislý na levném ruském zemním plynu, čelí vážné zkoušce vzhledem k hospodářské válce proti Rusku. Aby toho nebylo málo, největší obchodní partner Německa Čína zažívá těžký hospodářský propad. Čína loni nakoupila německé zboží v hodnotě 100 miliard eur, včetně aut, lékařského vybavení a chemikálií. Podstata našeho průmyslu je ohrožena, takto varoval v srpnu Siegfried Russwurm, šéf Federace německého průmyslu. The Economist jej cituje, když řekl, že situace vypadá pro mnoho společností jedovatě. Jed by se mohl rozšířit prostřednictvím globalizovaných dodavatelských řetězců do zbytku industrializovaného světa, který je zase vysoce závislý na německých výrobcích. Složitá situace německé ekonomiky se již projevuje na akciovém trhu. Německý akciový index utrpěl letošními turbulencemi na trhu více než indexy v jiných zemích. V přepočtu na dolary DAX letos již klesl o 27%. Tento pokles je téměř dvojnásobný oproti britskému FTSE 100 nebo americkému S&P 500. Největším problémem německého průmyslu jsou explozivní náklady na energie. Cena elektřiny pro příští rok se podle BDI zvýší již 15krát, zvýšila již 15krát a cena plynu desetinásobně. V červenci průmysl spotřeboval o 21% méně plynu než ve stejném měsíci loňského roku. Není to proto, že by společnosti využívaly energii efektivněji. Pokles je způsoben dramatickým snížením výroby. Kielský institut pro světovou ekonomiku IFV Kiel od června revidoval svou prognózu hospodářského růstu v aktuálním roce směrem dolů o žádná 0,7% bodu na 1,4. Nyní očekává, že německá ekonomika v příštím roce poklesne a že inflace na úrovni 8,7% bude ještě vyšší než v tomto roce. No a nejhůře jsou zasaženy menší podniky. Podle průzkumu mezi 100 středními firmami, který v červenci provedla poradenská firma FTI Anders, se menší firmy potýkají s problémy více než ty větší.
téměř čtvrtina společností s méně než 1000 zaměstnanci zrušila nebo odmítla objednávky, nebo to plánuje udělat, ve srovnání s 11% společností s více než 1000 zaměstnanci. Například kolem 10 000 pekařů bojuje o svou existenci jako nikdy předtím v poválečném Německu. Potřebují elektřinu a plyn k ohřevu pecí a provozu hnětacích strojů a zároveň se potýkají s vyššími náklady na mouku, máslo a cukr a mzdami pro pekaře. Prodavačka 127-letého berlínského řetězce pekáren Wiedemann uvádí, že společnost se snaží šetřit energii tím, že veškerý chléb peče ve své centrále. Pardon, ne samozřejmě prodavačka, ale šéfka. Každá pátá firma v Německu zvažuje přitom přesun do zahraničí. Další aktuální průzkum BDI mezi 600 středně velkými podniky ukázal, že téměř každý desátý podnik přerušil nebo omezil výrobu kvůli vysokým vstupním nákladům. Více než 90% uvedlo, že prudce rostoucí ceny energií a komodit představují velkou nebo existenční výzvu. Každý pátý uvažuje o přemístění celé výroby nebo její části do zahraničí. Větší energeticky náročné společnosti, jako je chemický nebo ocelářský průmysl, také čelí výzvě konkurovat společnostem v jiných zemích, kde jsou náklady na energii nižší. Chemický gigant BASF, který využívá zemní plyn jako nosič energie i jako surovinu, již svou produkci omezil a možná ji bude muset ještě více snížit. Ocelářský podnik ThyssenKrupp ztratil od ledna polovinu své tržní hodnoty. Velké korporace mají často továrny v jiných zemích, kde je energie levnější, ale mnohé z nich, včetně BASF s jeho obrovským komplexem v Ludwigshafenu, stále hodně vyrábějí ve své vlastní zemi. I kdyby se náklady na komodity zmírnily, jak tomu už u některých je, a vláda podpořila dodávky energie, jak slíbila, tlak na náklady nezmizí. Zejména firmy se letos musí připravit na tvrdá mzdová vyjednávání i s odbory. Jednání mezi IG Metall, největším německým odborovým svazem, a zaměstnavateli v silném automobilovém průmyslu jsou teprve na začátku. IG Metall nepřijme nic menšího než 8% navýšení. To předpovídá Ferdinand Dudenhofer z Center Automotive Research. Pro německé společnosti je také stále obtížnější přenést zvýšené náklady na spotřebitele. Hackl, velký výrobce toaletního papíru, vyhlásil bankrot, protože nemohl přenést obrovský nárůst výrobních nákladů na zákazníky v odvětví maloobchodu s potravinami a drogerií. No, po několika tučných letech se knihy objednávek výrobců automobilů nyní stenčují, protože inflace narušuje peněženky kupujících automobilů. Příští 2 nebo 3 roky budou velmi hubená, jak předpovídá Dudenhofer. Automobilky sníží náklady snížením výdajů na administrativu, výzkum a vývoj. Někteří pravděpodobně přesunou svou výrobu do zemí s nižšími náklady. Holger Schmieding, hlavní ekonom soukromé banky Berenberg, předpovídá, že 2 až 3% německých průmyslových podniků, které využívají energeticky náročné výrobní procesy, přesune svou výrobu do zahraničí, protože ceny energií pravděpodobně zůstanou ještě nějakou dobu vysoké. Očekává se, že letos a příští zimu omezí výrobu vyšší podíl průmyslových podniků. ArcelorMittal, další ocelářský gigant, uzavřel 2 závody v severním Německu a poslal zaměstnance na dovolenou. Dusíkárna Piesteritz, největší německý výrobce čpavku a močoviny, 2 důležitých základních chemikálií, uzavřela své závody na výrobu čpavku v Sasku-Anhaltsku. A toto uzavření vedlo k nedostatku AdBlue, klíčové složky při čištění dieselových motorů nákladních vozidel, a ukazuje se, jak taková opatření ovlivňují dodavatelské řetězce. Stefan Kotz z Kielského institutu pro světovou ekonomiku varuje, že směrem k Německu se valí ekonomická lavina.
No a tato lavina se přenese i do České republiky, jelikož je export do Německa na tamním průmyslu závislý. Tak a máme tady poslední příspěvek, to je spíš taková zajímavost. Fanatická ekosocialistka Ulrike Hermannová odhaluje plány německých zelených. Do médií naposled přímo řekla, že nezůstane tady kámen na kameni. Ulrike Hermannová je redaktorkou v TAS, Die Tageszeitung, který je politicky extrémně levicový a je také členkou německých zelených. Hermannová tento zcela fanatický ekosocialistický postoj odhalila několikrát v médiích, naposledy při vystoupení na veřejnoprávní televizi ZDF. Sledovat verbální výlevy fanatických ekosocialistů není pro samotného a zdravě uvažujícího člověka vždy jednoduché. Házejí se tam fráze, teorie se staví daleko od jakéhokoliv odkazu na realitu a vyskytují se absurdní až nesrozumitelné teze. Zvláště fanatickou představitelkou je Ulrike Hermannová, redaktorka TAS mainstreamových novin, o niž je známo, že jsou extrémně levicové. Hermannová byla kdysi v mládí členkou CDU, ale přešla k zeleným, i když prý tam loni členství údajně pozastavila. Ale řekneme si pár příkladů, protože ty stojí za zmínku. Ti totiž odrážejí celou zelenou politiku, kterou prosazují vládnout němečtí zelení. Cituji. Musíte si uvědomit, že ochrana klimatu znamená celkovou přestavbu. Nezůstane kámen na kameni. Pak bude jasné, že žádný zelený růst, tedy v oblasti hospodářství a ekonomiky, nebude. Ale co zde budeme mít, je zelené smrštění, říká Hermannová. Zelená energie se stává vzácnou a drahou. To je málo na letadla a na auta. Podle mého názoru je elektrický vůz slepou uličkou, říká Hermannová. Můžete jezdit i autobusem. Podle Hermannové už v budoucnu nebude potřeba celých profesí. Cituji, nepotřebujete PR agentury, nepotřebujete tržní logistiku, nepotřebujete grafiky. To všechno jsou oblasti, které jsou vlastně nadbytečné. Konec citátu. Budou nová pracovní místa. Hermannové teze je jen výrazně hůře placená. Cituji, dobře, pak máme práci a pak budu mít stejný příjem jako teď. Ne, máte práci, ale ne stejný příjem, protože neexistuje stejné množství zboží, které můžete ještě spotřebovat. No a Hermannové řešení? Státem řízená soukromá ekonomika, kde vy rozhodujete, co dalšího se v této malé oběhové ekonomice vyrobí, plus přídělový systém. To je naše budoucnost. Konec citátu. A lidé s tak hrubými názory dostávají prostor ve veřejnoprávním státním rozhlase, který je financován samozřejmě z povinných poplatků. No a co víc, její strana je vládnoucí stranou v Německu. Takže vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já chci jen upozornit, že se neuslyšíme v pátek, protože v pátek bude na Svobodném rádiu vysílat studio Beta s Tomio Okamurou. My se uslyšíme taktéž ve společném vysílání se studiem Beta ve čtvrtek v 19 hodin. Takže já vám všem přeji pěkný večer a za minutu se vás připojím na další studio s velmi zajímavým pořadem. Takže pěkný dobrý večer.